Víte? A pak si vás vemu a dám vás do Chodíčkem a nožinkou. Chodíčkem a nožinkou. Tak to potom Když jste napět. dělali Tak to budete 3. taká velká chobotnice tady, no. To budete 3 nami, no? Ne, já sám. Hej, viděl jsi, Boris, ten horor? Jak byla ta plazma v té vodě? Oni byli na tom dvoru a to je prostě taká skvrna, to byla jak skvrna. Nějaký Pak velký je- kámen. Pak je to normálně se hrálo, ne? Jako takhle, že už prostě horor jako v té vodě a od té doby si pamatuju, jak jsem třeba byl u vody. Tak už nejdeš do vody. Já si vždycky myslel, třeba, že jsem si říkal, co to je, ty vole, teď to vidím, že už to tam je. Ne, tak jo. Tak zmenším to dávat. Ale na přehradě musí být lepší. Jo? Tak jo, děkuju. Ne? Ona se tam čistí, ne? Nebo nějak to, ona někde odtyká, ne? Pořád. Nevím, kde to. Já. Tak já jsem ale vždycky takhle chodil se koupat.